Čau, já jsem Honza, vítám vás u nového videa a dneska vás tady vítám z pobočky, nebo respektive z kamenný prodej Top 4 Running, kde jsme na testomacím dni od Salomon. A já jsem tady dneska kvůli tomuhle modelu Salomon DRX Defi Gravel. Pak budeme pozor ještě, až se všichni vrátíte. Budeme losovat Salomon DRX Defi Gravel je novinka letošního roku a navazuje na model DRX, který byl čistě silniční. A takový největší rozdíl od modelu DRX je u Defi Gravel podrážka. Ten rozdíl v té podrážce je takový, že u DRX je to opravdu čistě silniční mota a u Defi Gravel byste se tady s tou podrážkou nemuseli bát běhnout i na šotolinu, nějakou polňačku. Tak zase jako naposledy pro nás Salomon připravil takovou běhačku po Praze s checkpointama, s úkolama. Máme po akci cucám kambuču a musím říct, že DRX Defi Gravel velký překvapení. Já mám doma model DRX Bliss, což je vlastně ten první model tady z té řady a ten je na mě hodně tvrdý a tady ta varianta, ty boty, musím říct, že je víc komfortní, je to trošku jinak řešený ten podešet a to tlumení té boty. A jo, za mě velice příjemné překvapení. Jak jste mohli vidět, tak zvládá to i lehčí terén. Tam vůbec nebyl žádný problém s tím proběhnout i nějaký nejsi bláto, ale po hlíně jsme běželi, hlínu jsme vybíhali a ta bota držela krásně, byla přilepená, takže super. Dolů pod video dám technické specifikace, nebo respektive odkaz, lebo to je vhodná pro běžce, který nechtějí řešit, jestli budou mít doma v botníku 2, 3 boty, budou mít v botníku tyhle, a vlastně využijou jejich potenciál jak po běhu na asfaltu, tak v nějakém lehčím terénu. Vlastně to, co jste teďka viděli na tom videu, tak to úplně v pohodě zvládnou. Děkuju, pokud jste video dokoukali až sem. Pokud se vám video líbilo, moc děkuju za palec nahoru. Napište mi dolů do komentáře, jak se vám tady ten hybrid běžecký, silnično-trailovej líbí. Kdo mě ještě neodebírá, tak dole pod videem není nic jednoduššího, než kliknout na tlačítko odebírat. Hoďte si tam i zvoneček, ať vám náhodou neuteču s nějakým dalším videem. A mějte se krásně, udělalo se hezky, pojďme toho využít, běžte si zaběhat. A loučím se s váma. Běhejte. Čau.